Přátelé, já vás zdravím. Tak další gastrozážitek nebo gastropříběh. No, v Mimozajce těch gastropříběhů určitě nemůže chybět Havelská koruna, která je vlastně nedaleko, co já bydlím. Mám to vlastně přes Staromák jenom. Co by dub, co by kamenem dohodil. Jako, připravte se na to, že krátký video, furt mi tady chodí mezi tím nějaký lidi, jo, protože to je strašně tady lokalita, strašně taková jednak turistická, jednak jsme v centru Prahy, takže i Češi, jo. A v této jídelně se to právě všecko setkává. A mají tady svíčkovou, guláš, mají tady všechny vlastně klasické české jídla. A já se musím přiznat, neváhal jsem ani vteřinu, protože těch jídel je hodně. Jaký jídlo vám nafotím a dám do odkazu zase. A to jsou bramborové šišky s mákem. A samozřejmě oni jsou politý tím horkým máslem tekutým. A když se mě zeptáte, nebo když se sám sebe ptám, proč zrovna tohle sladký jídlo, tak právě protože jinde si můžu dát tu svíčkovou taky, že jo, jinde si můžu dát ten guláš, jo. Můžu si dát, já nevím, nějakýho vrabce s knedlíkem sezeným, jo, ale ty bramborové šišky s mákem, zkuste schválně takhle občas, když někam si zajdete do hospody, jestli vám to tam nabídnou. Vsadím se, že ne. A nebo málo kde. Takže je to jako, ono to jídlo, když je dobře udělaný a tady to fakt uměj, tak mě to jídlo strašně chutná. Ale zase, že jo, nechodím sem třeba každý týden na to jídlo, jo, to ne. Ale jednou za čas, prostě to tělo si samo řekne, že jo, prostě si řeknu, mám na to chuť, nemám na to chuť, jo. Takže taky hodněkrát se mi stane, že tady projdu. Já nevím, zase, když budu chtít ochutnat svíčkovou, tak přiznám se, že spíš půjdu někam do restaurace, zajímá mě spíš v té restauraci, jak chutná svíčková. Jo, tohle je jenom taková jídelna, takže já jsem tady snad svíčkovou ani nejet, jo, se přiznám. Ale já to mám tak prostě nastavený, že když už sem zavítám, tak prostě to jsou bramborové šišky s mákem. A znáte to, on člověk svý zvyky moc nemění, že jo, takže tady asi ode mě svíčkovou neuvidíte. Protože já tak, když jdu vždycky okolo, já tak na to nemám ani chuť, jo. Prostě si říkám svíčková z jídelny, já třeba dělám chybu, já neříkám, že ne. Jo, ale neláká mě to. A to je ode mě všecko. Mějte se krásně a čau.